já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Dnes budeme dělat velice dobrý recept. Je to grilovačka a je to na základě kuřecí prsa. Víte, kuřecí prsa, když grilujeme, jsou velice dobrý, akorát párkrát jsou suchý. A já mám takový recept, který je vždycky takový, anglicky se říká impressive, jo? Máte pozvaný lidi, teď přivezete to a oni všichni lidi řeknou wow, jo? Je to roláda, udělaná na základě ty kuřecí prsa, ale tam dáme ještě speciální ingredience a chutná to tak dobře. Recept je velice jednoduchý, pojďte, jdem to připravit. Pro ta naše roláda budeme potřebovat tyto ingredience. První samozřejmě jsou to kuřecí prsa. Já vždycky doporučuji kuře marinovat noc dopředu a já to marinuju velice jednoduše. 1:1 bílý jogurt a studená voda. A to je všechno. A ono to maso krásně zjemní, jo? Ono je to trochu do bíla, ale to je přesně ono. To maso je takový jemný. Pak budeme potřebovat anglická slanina, ale taková ta kvalitní, kde máte víc to maso než ten sádlo. Sýr, já používám Gouda, ale můžete použít, jaký vy chcete, nebo jaký máte doma. Česnek, extra panenský olivový olej a bazalka, čerstvá bazalka. Takhle stačí v květináč a vám roste krásně bazalka. Všimnete si, že já tady nemám žádná sůl, žádná pepř, protože už ta chuť je tam tak silná a sůl máme jak ve slanině, tak v sýr. Jo? Proto já bych nedoporučil používat sůl. A jako nářadí, co nám hodně pomůže, je to stretch folie. Normálně stretch folie, to nám hodně pomůže, aby jsme dělali tu roládu. První krok, co jsem tady udělal, jsem vzal ten česnek, rozdrtil ho na malinký kousky a přidal ten extra panenský olivový olej. A teď to nechám tady, aby to leželo, že já chci dostat chuť toho česneku do toho olivového olej, ale já použiju jenom ten olivový olej, jo? Protože tím pádem on nebude mít, se to říká anglicky infusion, jo? Máte infusion toho garlic do toho, to bude chutnat bombasticky. Tady vezmeme to kuřecí prso a já to rozpůlím v půli, tak, aby jsem měl z toho takovej motýlek, jo? Takhle v půli. Tak, jo, vidíte to? Perfekt, takhle to je. A teď mi pomůže ta stretch folie, aby to nestříkalo všude, tak já ji používám, dám to kuřecí prso na to a přiklopím to, aby to nestříkalo. A teď vezmu tohle kladivo a to má tady zuby a tady je hladký. Začnu s těma zubama a pak, když je to tenký, tak udělám to s tím hladkým. Tady, když se vám udělají díry, vůbec není problém, jo? To maso takhle k sobě přitáhnete a uděláme takovej obdelník, jo? A teď vezmu ten olej, jenom ten olej a budu to dávat na to a udělám takovou malou vrstvu. Teď to sroluju pomocí stretch folie. Tak, tady to mám. Vezmu zase stretch folie teď a to potřebujeme teď na tu slaninu. Tak, tady já udělám, jak je široká ta roláda, tak dám takovou ty slaniny vedle sebe, trochu je přikryju 3-4 mm a důležitý je, nakonec dám takový 2 křídla a to je, protože já zavřu to z boku, aby ten sýr nám od tam neutíkal, jo?
A teď já tady vyložím tu roládu na ty křídla, tak, a vezmu ty křídla a zavřu to, jo. A teď normálně to suruluju, proto ta stretch folie je hodně nápomocná. Tak, zavřu to. A teď tímhle budu otáčet jedním směrem a tady udělám to opačným směrem, jo. A teď je oba dva chytnu a roluju. A ono se to bude přitahovat k sobě. Jo, takhle. A máme to připravené. Tady jsme udělali spolu 3 ty rolády, co je zajímavé samozřejmě, že najednou máme porci, minimálně 6 porcí z toho, jo, protože je to veliký ta roláda. A teď, co je důležité, tohle dát do lednice na aspoň tu půl hodiny. Jestli chvátáte, tak dejte to aspoň do mrazáku na 15 minut, protože chceme, aby ta slanina trochu se stmelila, jo, aby to drželo pohromadě. A pak jdem to grilovat. Tohle, teď jsem přivez lednici, kde to bylo půl hodiny, ono trochu jenom jako se to stužilo a teď to dáme na grill. Já používám grill, protože je léto a budu to dělat na litinová deska. Ale samozřejmě tohle můžete taky dělat v pánvi, anebo taky v troubě, jo? Stejný výsledek, chutná to absolutně bombasticky. Já teď vyndám to folie a dám to na ta deska. Podívejte se, jak to vypadá, dívejte se, wow, krásný barvy, voní to tady, opravdu to bylo neodolatelný. A teď já vám ukážu, když to rozkrojím, jak z toho bude téct ten sýr, to vypadá bombasticky. Teď to musíme ochutnat, jo? Vypadá to suprově. No, hejte, bombastický, opravdu. Tam hned co cítíte samozřejmě je ten sýr, ta slanina, to kuře, bazalka, trochu česnek, jo, tam není to vůbec silný, ale hlavně není to slaný, je to akorát, opravdu chutná to absolutně super. Tohle prezentovat takhle pro lidi je absolutně bombastický. A musím ještě jedno. To maso, to se jako rozpadává, jo? To je úplně krásně udělaný. Ale co je tam dobrý, je samozřejmě ta slanina. To je taková extra dimenze. A teď tam je opravdu cítit ta bazalka, jo? To k tomu úplně zdvihne chuť úžasně. A ten sýr samozřejmě, tam je cítit ten sýr, jo? Ten se úplně rozpouší v puse. Bombastický. Et voilà! Podívejte se, jak to vypadá absolutně suprově. Dívejte se, prezentace opravdu jednička. Chuť, lepší už to nejde, opravdu, to je absolutně to nejlepší, co může být. K tomu já servíruju například špíz jenom se zeleninou, protože teď je léto, chceme být fit, to znamená, to je ideální proto. A helejte, před náma je víkend, já vám doporučuji, abyste to zkusili a uvidíte. Všechny mi napište potom, jak vám to chutnalo. Já vám moc krát děkuju, že jste se dívali na moje video a já vás zase uvidím příště s novým videem.